Já se na to podívám. O, já jsem se elektroval. Já mám tu opičku vlastně. No. Takže zdar lidi, já jsem Extrémon a dneska je tady se mnou Porty opět u Ark Survival Evolved. Čus, čau. Dámy a pánové, vítáme vás tady, jsou tady zase nějaké drobné novinky, ale hnedka na začátek, to se vám bude určitě líbit, tady mám pro Portyho malý překvápko. Všiml jsi něčeho na tom mostě? Na mostě, že širší? Mhm, jo, o jedno je širší, no. My to vždycky připravíme takhle na streamu a natěžíme i nějaký suroviny a tak, takže určitě lidi choďte. I dneska od 8 hodin je stream na Facebooku, dole na to budete mít určitě odkaz, ale ono si stačí zadat fb.gg/mccitron.lp. Tak, počkej, zůstaň dole. Jo, mám zůstat. Lidi, sledujte, co jsem Porty mu sehnal. Já to tady normálně, to plavalo okolo. Porty, koukej, co mám na rameni. Co, ne. Jo, fakt, normálně, tady máš, můžeš si vzít na rameno. Jak jí zahodil, sebrat. Hele, a to není všechno, pojď ještě nahoru. A když si otevřeš tuto bednu dřevěnou vrchní, tak tam máš pro ní i čepičku. Nekecej. Ne, jdou normálně dávat ty samé čepice, co máme my, takže jí můžeš dát, co chceš. V horní bedně čepice, a jaký to mám dát? No, musíš ji položit na zem, dvakrát zmáčkni F. F, jo. Tak. A můžeš jí to dát na hlavu. Jako, že mám dát inventář? Jo, a tam jí to nasadíš, jak kdybys nasazoval sedlo třeba. Ukáž, jo, dobrý, hezký. Super. Pěkná opička. To jsem nevěděl. No, hele, a to není všechno ještě, pojď se podívat ven. Tady jsme dodělali ještě třetí patro. A, slunce, au, slunce. Takže můžeme už i sem dovnitř, takhle. O, hospoda taková tady. Krčma. A jsou tady okna jakoby na obě strany, myslím si, že to je jako dobrý vylepšení docela, ale jo, zase nice. Nic velkýho, já jsem říkal, že udělám další patro. V každém případě, jestli jste neviděl minulý díl, určitě se mrkněte, protože byl hodně významný, i dneska budeme dělat spoustu nových věcí, ale teďka hnedka na začátku dám dělat nějaký další náboje a uděláme si železný nástroje. Ty myslím, ani teďka nástroje nemáš, viď? Nástroje nemám. Já jsem si to myslel, protože nás minulé zabíjali ty dinosauři na konci. Tak, tohleto už seberu, uhasím tady oheň. A když jsme u toho, tak vezmu to uhlí, protože z toho uděláme střelný prach. Tak, ale já nevím, jestli je mám odemčený v základu, ale myslím, že jo. Asi ne, tyjo. Ty mi uděláš věci teda? Jo, mám to. Jo, udělám věci určitě, i tobě. Paráda. Jo, kovový krumpáč, srp, super, máme to všechno. Víš, k čemu je srp? Jakože já slovím, k čemu je srp? No tady no, k čemu by mohl být? Na nějaký obilí? Jakoby je to na sbírání vláken, no, protože to řekl to dobře, řekl to dobře. Protože ty z jednoho keře normálně dostaneš třeba 40. Na sbírání bavlny? Jo, když ano. Když je správný den na to, když je správná doba Ameriky, tak ano. Dobře. Tak, počkej, no já jsem chtěl říct, že dostaneš třeba 200 vláken z keře místo 30 plácnu, nebo 150 místo 20. Yes. Prostě je to výhodnější. Tak na střelný prach ještě potřebujeme ledek, na to potřebujeme kámen a flint. Hele, jestli Porty bys chtěl, tak zatím bys mohl udělat kuši. Mrkni se, jak se dělá kuše. Kuše. Tak, na to ale potřebuji nějaký ten engram, že jo, zase. Určitě. Ono totiž, my máme sice pušku, ale tak je blbost vyplýtvat si všechny kovy na druhou pušku. Ne, tady to, už to vidím. Kuše. Kde kuše? Máme kuše. Jo, normálně. Crossbow nebo kuše bys to tam měl mít, ale myslím, že kuše. Kuše! Tak, tak potřebuji na to ingot kovu 7. Pazourek. No tak to máš v kovárně, v tom stole. Jo, a mám si vzít těch 7? Jo, můžeš klidně, vem si to. Jo, hele, a máš tam dokonce už i svoje nástroje, tak si je můžeš vzít. Super, tyjo, tak to dopadlo dobře. Srp. Můžeš vzít množství 7. Ok, tak paráda, teď to vrátím. Tak, teď potřebuju ale dřevo. To je když tak tady normálně v truhli se dřevem, vlevo. Tak, potřebuju dřevo. Tak, teďka tady dělat střelný prach. A jak to jde tady? Jo, ingoty máme střelný prach taky, tak já ho vezmu. Potřebuju vlákno ještě. Takhle, střelný prach, pak zbytek letku. Vlákno. Tak hele, už to můžu vycraftit. Tak super, tak do toho, protože, jak říkám, jako dělat dvě pušky je blbost a navíc stejně na ochočování je lepší kuše a otrávení šípy. Než puška počkej, se šipkou. Ale na to musím dělat někde tady, ne? V kovárně, tady v tom stole si myslím, tady v tom stole bych musím dát typnul. Výroba, nebo co musím dát? Tady v tom stole, ne v té peci, tak tam dáš zbraně a nadál. Tady v tom stole! Dobrý, já bych to taky netrefil. Zbraně, kde to dám? Tam se to dělá, pokud vím, kuše. Já to nemám odemčený, že jo, tak já si odemknu taky, ať to vidím. Počkej, já to ale... Nějaký ty složce.
Hele, tak počkej, tak on si to... Jo, dělá to v kovárně, dobrý. Zbraně? A potom... Ale kde klikneš na zbraně? Vlevo nahoře máš složku zbraně. A jestli nemáš, tak tam klikni na tu šipku ven. Šipku ven? Tam je taková šipka vlevo nahoře, v tom stole. Ve stole? No a tak třeba ty tam nemáš nějaký kategorie odemčený. Já už to vidím. Počkej, já tam rozkliknu složku zbraně. A tam jsou věci už. No tak jo, tak crafti tak, já tam mám třeba víc podkategorií. Ale kámo, počkej, já jsem teď zmatený. Musíš to najít, já to mám jinak než ty. Já tady nemám kuši. Musí tam být, this is the odemk. Není tady. Tak já jsem mu vlák, no tak hledej, máš na to celý díl. Tak já tady teďka dám lidi měch na vodu, jo, ten máme, dobrý, ale ještě jsme ho nekraftili, protože jsem říkal, že když bydlíme u vody, že to je zbytečný. Kolik? Já bych jich klidně udělal i 5, 6, protože my si je můžeme nechat, no, lepší bez sklenice, zatím jenom měch. Jeden. Už možná vím, čím to je, počkej, luk. Tak jeden. Tak, teď to odložíme sem. Já totiž vezmu vodu a hnedka na začátek si takhle něco uvaříme, protože jak víte, tak my jsme si minule udělali cooking pot a vy si tam můžete udělat léčivý lektvary a něco takovýho. Takže to si myslím, že by bylo fajn, rovnou jsme se i napili. Nejsem si jistý, co na to všechno potřeba, ale určitě ty narco berries. Jinak řekněte mi, jestli vám to víc vyhovuje v první osobě nebo ve druhý, já to radši hraju takhle v první, ale nechám to na vás. Hele, citrone. No. Ne ve druhý, ale ve třetí, jedna věc. Druhá promiň. Věc. Pardon. Ne, já jsem jenom opravil. Druhá věc, já jsem se chtěl stejně zeptat. Pojď mě to naučit, protože já jsem tady úplně ztracený. No, já to vidím třeba tak, jo, ty to uvidíš jinak. Když o té už jak stůl, to vidím jinak? Protože umíš jiný recepty, neumíš ty kovový nástroje, no, neumíš pušku. Já to vím, ale klikneš Ečkem na to, na, nebo na inventář. Na stůl, inventář, ano, inventář. Ečko. Jo. A počkej, nemám udělat něco? No, jasně, a teď se ti otevře vpravo inventář, tam dáš složku zbraně, nebo už v ní seš, nevím. Jsem ve složce zbraně a tam jsou věci, které jsou hotové. A tam hotový. Jsou ještě složky nějaký? Ne, tam jsou jenom věci, co jsou hotové v té složce tak zbraně. Tak já tam mám ještě složku na dálku a tam to mám. Ale jestli ty to tam nemáš, tak bys to měl mít rovnou v těch zbraních. Hele, už vyrábíš kuši, už to děláš. Jo, já vím, nech mě. Nech mě. A takhle chtěl dobrý pocit, že jsem o to protože naučil. Protože já nevěděl, že mám kliknout na to na dálku, že jo, vůbec. No jo, no jo. Jsem byl zmatený, jsem nevěděl. Ale řek, ale to je jedno, zapálit oheň. Tak jsem to nějak nezaregistroval, nebo jsem to prostě jo, toho jo. Neto. Už se to vaří, koukejte na to, už se to tady vaří, máme tady léčivý nápoj, pak tady máme i třeba energiťáky, máme tady všechno možný, takhle. Mám už to kuši. Máš kuši? No. Super, tak mi ji pojď ukázat ven, porovnáme to, jak to vypadá. Nebo takhle, jo? Super, vypadá to dobře vedle té zbraně, i jako pěkný. Pěkný, pane Porty, pěkné. Děkuji. Ale a tak to by si mohl to udělat ještě nějaký šípy do zásoby určitě. No to si jdu udělat rozhodně, já to můžu normálně klasicky u sebe, ne? Jo, jasně. Jinak to se dělá z čeho? To se dělá z... Střísek, vláken a pazourku, myslím. Pazourek, dobře. Tak lidi, já bych si společně s váma udělal dneska dalekohled, protože když si tady uděláte dalekohled, tak na dálku vidíte, kdo má jaký level, takže víte, koho máte ochočovat, to je docela fajn věc. Tak, to kůži máme ještě nějakou, takže teďka ještě vlákno. A co ještě dalekohled? Jinak, Porty, vyrobím si na tebe klec, tady si můžeš udělat i klec na zajatce. Počkej, proč klec? No, ale uvidíš. Teda na tvou opici, no promiň. Šíp, že jo, šíp prostě. Chceš taky dalekohled? Haló? No máš šíp? Taky... Jo, šíp, a chceš dalekohled? Můžeš. Tak jo. Další věc, ta klec, tyjo, kde to tam bylo, protože tu chci mít... Počkej, šíp, ten můžu, tak šíp. Tady, a já potřebuji třísky, ne dřevo. Však třísky jsem říkal. Tak a třísky taky. Máme toho naštěstí dost. Jednu klec uděláme, jenom ať víme, jak vypadá. Tak a co by to chtělo udělat dneska lidi? Něco úplně novýho, než se vydáme na tu výpravu na sever, tak nejdříve musíme zajistit, aby nám tady vůbec něco vyrostlo. Takže dneska si poprvé konečně uděláme žavlažování. Doteď jsme to neměli. Žavlažování? Žavlažování, přesně. Tak jdem žavlit. Jdeme žavlit, tak já žavlažovat. To všechno odemknu. S plus zase. Ty jo, tak to je hodně psaní. Ještě to nebudeme dělat z kovu, to je docela zbytečný. Já jsem to vždycky dělal z kamene a stačilo mi to. A taky si dneska možná uděláme skleník, jestli na to máme všechny věci. Uvidíme. Glass. Jo, tohle to nebude glass, ono to bude jinak. To bude green, jo, greenhouse. Ty jo, budu mít hodně šípů. No však, to je dobře. Ty jo, ale to stojí hodně, vidíte, třeba 35 krystalů, tak na to ještě nebudeme mít. Ty teda nemá fakt ranec šípů. Hlavně ať to utáhneš. No, já doufám, že jo, ty šípy nejsou tak těžký, ne?
No, pro pteranodon na to pak stačí úplně, hele. Aha, no a těch štípů mám přes kilo. Tak to je dobré, to je dobré, tady máš jeden dalekohled. Ukáž? Děkuji za dalekohledí, kam se ho dám? Já se na to podívám, ježišmarja. Já se ho dám... Otočte se na mě, otočte se na mě. Cože? Otoč se na mě jenom. Kde seš, počkej. O, já jsem se ale... Počkej, to já jsem si zoomnul tu opičku. Tak to je dobrý. Já mám tu opičku vlastně. No, no, no. A jinak já jsem dám někam tu klícku. Čistě jenom si z designových důvodů spíš. Takhle třeba. Takhle, OK. Můžeš tam yes. I vlíst. Nice. A můžeš to myslím i zamknout na pin. Jo, nastavit pin. Ale to dělat nebudeme. A ten port je jenom, jdu se tam zamknout. Nedostaneš mě otuď, citrone. Dobře, ale tím to ještě určitě nekončí. Já jsem si říkal, že bychom si totiž mohli udělat i kopí, protože my si pořád lámeme tam ty vrhací, že jo? Takže lámeme to si určitě si je. Odemknu. Máme na to dost kovu ještě? Jo, ještě tady je, dobrý. Kopí, co ti je? Chceš taky kopí? No můžeš kopí klidně. Tak jo, a vem si ty nástroje tady, když budeš chtít. Oni totiž jsou lepší než ty kameny v tom, že z nich dostáváš více věcí vlastně. No dobře, tak děkuji, děkuji. Tak a kdybychom se chtěli podívat, kolik máme damage, tak by to chtělo udělat si panáka, nebo dummy, jo, trénovací panák, kůže, třísky, to dáme. Tak, počkejte, kůže, třísky, hodně třísek teda na to budeme potřebovat asi. Stejně máme teďka noc, takže je dobře, že kraftíme. A napadlo mě, Porty, pamatuješ si, nebo říkal jsem ti, co je na konci té jeskyně, kterou jsme nedoprozkoumali? No co tam je? No, tam by měl být artefakt, kterým se vyvolává boss tady v té hře. S tím, že tady jsou ty tři bossové, že jo, ten drak, pavouk, opice. Ale co chci říct, tak my tu jeskyni už jsme vlastně viděli, takže teoreticky bychom tam mohli jít, až budeme mít oba zbraně. A jako projít to. To bychom mohli, to by bylo cool. No hlavně je super, že tam je jeden speciální brouk, takovej zlatý, který ho když ochočíš, tak ono normálně, že ho budeš krmit, tak ti z něj bude padat olej. A normálně, když potřebuješ olej, tak musíš jet na sever a získat tam ropu. Ale takhle bychom ušetřili práci a měli bychom to pro sebe. Nice, paráda. Hele, já ho dám sem toho panáka a pojď se vyzkoušet. Kam? Semhle, takhle. A ono by to mělo psát damage, když do něj střelíš. Kde seš? Venku, u voru. Počkej, já tam doběhnu. A, mě to nenapsalo. Ono si jde na, jako zapnout ukazování damage, ale myslel jsem si, že mi to přímo ukáže. Zvednout, ne, já ho nechám tady. Takový designový prvek pěkný. Tak, a teďka by to chtělo jednu věc, na kterou se chystám už asi dva díly a vždycky na to zapomenu. Už to otestoval? Jo, je tam, ale víš ty co, zatím to, zatím zvětšíme war, to je dobrý nápad. War, jako, počkej, to jde zvětšit? Jasně, já jsem to jako říkal možná, ale určitě jsme to nedělali. Ty normálně si můžeš totiž udělat základy a zvětšit si ten svůj war. Proč je to super? Protože když ten war je takhle malinký, tak na něm nic nepřevezeš zpátky. Myšleno, vezmeš mamuta a nevejde si tam skoro nic jinýho. No jasně, no to chápu. Prostě mamut, velký zadek a už nikam nedostaneš. Mm-hmm. Takže lepší, lepší toho mít více toho místa. I když teda mně se povedlo na streamu, že jsme převezli mamuta zároveň, tyjo, teď nevím co ještě, ankylosaura a ještě něco ze severu takhle, ale to yes. Dalo mega moc práce. No jasně. Tak počkej, já to tady otočím. Počkej, já to asi dám špatně, já to dám do, jo, dám to správně. Já sem dávám maso správně nahoru, že jo, do toho kotle. Toť se, jo. A dobře, tak to budeme stavět na této půlce teda. Já on to má co správně do toho kotle, nahoru. Jo, můžeš nahoru anebo do lednice dolů, když se vejde. Dobře. Tak, šel bys mi pomoct s těma skříněma tady prosím, když tak. Skříněma, jsi tamhle, proč jsi tamhle? Jo, jo, potřebuji sebrat všechny věci z voru. Proč jsi uplaval? Protože potřebuji místo, abych to omylem nepoložil na to, na pláž. Tak, jinak nemám torčky. Tady nic není, ale v té čestě. Tak já jsem dám aspoň... Má to sundat? Však jo, jenom to zvedni. Tak, zapálit, teď tady máme světlo na to. Mně to nejde zvednout. Nejde? Ne, ne, mi to nejde. Jde jenom nastavit pin, inventář. A potom přejmenovat. Tak křivě. Jo, tak já to hnedka zvednu teda a hodím ti to jenom, abys mi to podržel a pak... Ale že bych to zničil. No, tak to ne, tak to není nič. Počkej, zvednou, dobrý. Ono to bude asi tím, že jsem to pokládal já. A to jsem pokládal já? No tak tím pádem nevím, bylo to tam. Tak Ačko, jde to tam dát? Hezky, koukej na to, jak to jde zvětšovat. Jo takhle to jde zvětšovat. A takhle jakože uděláš ten předek velký. Jo, já udělám i zadek velký. Kde to půjde?
Tak, tady prosím tě, ti hodím nějaký věci, ty už sem můžeš položit ty skříně nějak. Úplně po okraji, jestli tě můžu poprosit. Takhle po okraji, jak běhám, jo? Tak a já skočím zatím udělat teda další věci. Uděláme nějaký ploty, uděláme schody, aby tam byla nějaká rampa, po který můžou vylíst teda nahoru ty dinosauři, když je budeme někde ochočovat. No a vlastně, když si uděláme teoreticky nějaký zásoby sušeného masa, tak to máme. Takže jako budeme moc vyrazit. Ukaž, jak vaříš tady. Já tady už mám ten léčivý lektvar dokonce. Tato směs nemá žádnou nutriční hodnotu, ale podporuje hojení. Tak to si dáme sem. Doufám, že se mi to nebude moc rychle kazit teda. Dobrý, já už to mám tady postavený. Jo, tady jsou ty měchy na vodu, dobrý. Tak to seš dobrý. To seš dobrý. Nemusíš, klidně tam zůstaň, já půjdu hnedka stavit za tebou. Tak, počkejte teďka. Stairs. Kolik? 3 asi? Asi 3. Teďka budeme potřebovat další foundation, ty budeme potřebovat 2. A teďka přemýšlím možná ještě jedny schody. No a ještě ploty, takže railing. Jo, a potom uděláme ještě to zavlažování, ať můžeme připravit nějaký skleník. Hele, kdybys chtěl... Kdyby se tak... s tím zatáčí. To jo, mega blbě, proto s tím radši nejezdím už nikam. Já už jsem teď jel. Kde jsi? Tady. Jo, dobře, tak já jdu na pláž. Prosím tě, kdybys chtěl, tak udělej 2 kamenný nebo 4 kamenný základy a začneme dělat skleník někde. Prostě mi nejde couvat. Nejde, no. Blbě se to otáčí. Tak, zůstaň porty. A jestli se ti chce, tak běž udělat 2 kamenný základy. Protože ten skleník by byl tvoje dílo. Tak, taky Ačko. To se jmenuje kamenný základ vyloženě. Jo, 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 no on je to zase foundation, tak můžeš si zase zadat foundation. Ať je to S plus radši. Tak, jinak někdo nám občas píše, jestli uděláme někdy sérii z modovaného Minecraftu, teda z modovaného Arku, ono to je už trošku modovaný, ale počítám s tím, že až bychom třeba dotočili někdy tuhletu mapu, to znamená, až bychom měli většinu dinosaurů, takže bychom se mohli mrknout na jinou mapu a třeba i zamodovat trošku, když budete chtít. Ano. Takže tak nějak. Jak to já to udělám? Asi by bylo dobrý třeba zepředu jako nabírat ty dinouše, protože to by pro nás znamenalo, že když potom poplujeme dopředu, takže nám nebudou moc předkem vypadnout, ale že se nám budou sunout dozadu, jo, rozumíte, takže asi takhle by to bylo inteligentní. Oni se totiž opravdu posouvají, když potom jedeš rychle s tím vorem a můžou ti vypadnout. Tak, Ečko. Takhle by tomu mělo být zabráněno, ale ještě nám chybí tady něco. No, ale otázka je, jestli to tam půjde dát, jo. Možná zeď? Já nevím, vol. Možná by šla, já zkusím skočit pro dřevo. Tak, máme na to dost kamene, dá ti to? Nevím, uvidím, jdu to zkusit. Já myslím, že jo, protože máme tam takových 8-9 stovek toho. Tak, wall. Já bych udělal i s oknem třeba. Ale ne, zkusíme, jo, tak zkusíme, jako buď tam půjde dát, nebo tam třeba taky dát vůbec nepůjde, že jo, je to možný. Tak, Ačko. Nevím, kdybyste měli nějaký nápady na vylepšení toho voru, co všechno by tam ještě šlo dát, aby nám tam nic nechybělo, tak dejte určitě vědět lidičky. Já jsem rozhodně chci zbalit do skříní nějaký pazourky sebou, protože ty na severu nejsou. Jo, takhle to nejde. To je blbý. Škoda. A tak, to by určitě stálo za to. Nejde to dát ani takto. 5 jich můžu udělat zatím, ale je, sorry, ale potom víc klidně. Dobře, dobře, tak jo. Zbourat, jo, to jde jenom switchnout. Škoda. Tak snad nám tady nebude nikdo padat, anebo si tam dáme nějaký railing. Kolik jsi říkal, že jich potřebuješ? Čeho ještě jednou? No, těch foundationů. 4 třeba by ti měly stačit. No, mám 5. Zbourat. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý a začni někde asi v rohu stavět třeba skleník. V rohu naproti baráčku. Ale jak, jako, počkej, z kamene. Zatím jenom základy, jenom tam dej 2x2 základ. Já jsem si říkal právě, dobrý. Ne, zatím, my ještě totiž nemáme dost krystalů na to, bohužel. Jo, a tady už by to mělo stačit, ale já bych dal ještě takhle po stranách ten railing, protože to si myslím, že by mělo jít. Jo, mám na 2 railingy, bez vat, jo. Kaž. A já jsem viděl, že to jde dát na ty schody, tak ono to možná jde jenom na rampu, nejde to na ty schody, to nevá. Tak tím pádem to můžeme ještě zvýšit tady někde třeba, ale ne, to nebudeme dělat. Já si myslím, že je to trochu větší. Trochu větší, že to uděláš? No, tady máme víc místa, tak já to využiju. Jo, ono to bude lepší, aspoň využijeme ten prostor, však to tady máme obrovský, že jo? Yes. A ti to tady vykácím takhle, no vidíte 146 vláken, to je ideální.
Tak, to by bylo. S tím, že teďka by to chtělo udělat to zavlažování, protože ono my sice můžeme čekat stejně jako tady, až naprší a uschne a funguje to dobře, jenom to teďka nemáme teda pohnojený. Ale tak když to pohnojený. Budeme mít nějakým způsobem zavlažený, tak to bude růst non-stop, to je velká výhoda. Ečko, Ečko, koukejte, přidá 54 000 hnojiva, za to Bobek přidával třeba 10 000, takže to je razantní rozdíl. Jo, a teď si vezmeme teda kameny. A myslím si, že nic jiného ani nepotřebujeme na ty trubky, možná dřevo, pipe, ne, všechno. Takže, co potřebujete, když děláte zavlažení, musíte to něčím vzít z vody, musíte to něčím vést, takže dáme rovnou trubku a jednu, no, dáme jich víc, jednu stoupající rozbočku a tohle to už je samotný výčep plácnu, prostě kohoutek, on se to tak myslím i tak jmenuje, že to je tep, jo, něco takového. Tak uděláme ještě sebou nějaký ohniště na ten sever, to budeme potřebovat, můžeme si tam udělat hmoždíř, spacák ne, ty postele tam dáme. Bolu můžeme vzít sebou klidně dvakrát, to by vůbec nevadilo. Skočím to tam dát. Už si připravím i ty trubky tady. Takhle a takhle. Dobrý. Začneme tahat tu vodu přímo odtud? Asi jo, podél té stěny by to mohlo vypadat dobře. Hele, já teďko craftím poslední ty základy, budu je tam dát. Dobře, dobře. Hotovo, mám to citrone, udělal jsem to, využil jsem na to 1, 2, 3, 4, 5, 9 těch, tady těch, tento nonců. Nevím čeho, ale jo, jo, dobře ty, no tak to bude dobře velký, protože takhle velký skladník jsem ani nikdy nestavil, ono ti většinou stačí, jako teďka někdo řekne určitě, že potřebuje větší, ale stačí ti i 4x4, protože když veš mi třeba troje záhonky na narkoberries, tak se ti tam za den objeví 100 berries a to ti úplně stačí. Jasný, no, tak, a tak tady budu mít ale víc, jo, těch jako jiných bobulí třeba, tak. Jo, určitě, určitě. A taky kukuřici, mrkev, protože ono se z toho vaří a jsou nějaký dinosauři, který jdou ochočit jenom pomocí no právě pomocí speciálních receptů. Nice, to je cool. Počkej, půjde to. Kolik mám level, když tam mě koukneš? Počkej, jde to vůbec jo, jde to. Level, počkej, já se na tebe juknu, jestli to vůbec uvidím, hele. Jo, 34 seš. 34? Mhm, 34. 62? Protože hrajeme na streamu trošku a sbíráme zkušenosti, ale yes. Máme to tam vždycky daný těžší, abych to nezbíral bez vás zbytečně, lidi. Mm-hmm. Tak, tady dáme Ičko ještě. Ono to je možná i dobrý, že jsme začali stavit tady. Jo, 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 tady to můžeme zahnout. Protože to znamená pro nás, že to bude schovaný ve stěně. To bude vypadat elegantně. Tak, teďka tady dáme rozbočku Ačko. Jestli to, no, jestli to bude vypadat dobře, jo. Budeme potřebovat ještě tu jednu stoupací. Incline. Jo, tu si tam hodíme. Když tak jestli můžu poprosit, tak udělej třeba 9 nebo 10 crop potů. Aha. Crop pot. Ichu. A to znáš, ty dělal i ty minulý, pokud vím. Hele, maso má dát do pece nebo kam? Maso buď do toho, do lednice, anebo do ohně. Hoďte ten prsten do ohně. Tak a teďka jestli to tam půjde dát tím Ypsilonem. Jako to k pěstování je tady určitě kritický, protože nějaký recepty prostě neuděláte bez toho, abyste si vypěstovali kukuřici, to jako nemůžete všechno najít a bez toho neochočíte třeba šneka, ten jde myslím ochočit jenom koláčem a ten normálně produkuje cementovou pastu, takže nemusíme sbírat keratin. Tak, hele. Co je ten auf, který je tady vzadu? Auf, kde ho vidíš? Tady. Kde tady, já nevím kde seš. Jo, tady. Tamhle seš? Tady. Uspina? Nebo? Já tě fakt nevidím, řekni mi kde jsi. Ty nevíš přes mapu, teď jsem tam, kde je ten skleník, u toho vchodu. U vchodu seš, jo už tě vidím, no, promiň, byl zasvětlený. Koho vidíš, koho jsi našel? Tady někdo přistál? A jo, on tady přistál normálně, no to je pteranodon malýho levelu docela. Zase pojmenovaný po členovi, jo. Takže toho můžeš vzít klidně domů. Nevím jak, jo, ty má následovat. Máš to u něj? Ne. Tak já to tam dám chování. Následovat. On poletí za mnou. Dík, že jsi mi to řekl, protože tady by nám ho mohli sežrat. Už letí. Tak tady další, já zabiju. Jestli je náš, ale tak ne. Není náš. Přiletěl, ale no, nepřiletěl, dobrý. Plán je poplán. Tak jo. Pojď sem, když tak, tady budeš dobře krytej. Ježmarja, to je trouba. Tak zůstaň tady, to nevadí. Tak, zatoč kousek. Tak a tady už přistaň někde. Ono já jsem některým dinosaurům dal, myslím těm trajkům, že jsou neutrální, takže měli by ho chránit.
a doufám, že tady nebude putovat. Jo, dobrý, on dokonce si i sedne někam. To je blbec, kde si sednul. No jo, no, tak si buď tady, já ti věřím. Dobře, Porty, já ještě položím ty postele a myslím si, že bychom se mohli vydat pomalu k té jeskyni, jak jsem o tom mluvil, protože... Hele, ano, věci to, na to máme. Hele, je tady Brachiosaurus jinak. Jo, no jo, počkej, ten tady byl, ale toho si tu necháme, protože to je takový běhací prvotřídní maso. Takže až budeme potřebovat něco ochočit, tak si rychle vezmeme prvotřídní maso a půjdeme tam. On ten Brachiosaurus jinak jako k ničemu není. A bylo by hustý omít. Jo, pá, pěkně. Neuděláš jednu postel, prosím? To by vypadalo dobře. Můžu, jinak želva. Super, tak potom, já nebudu říkat zabít, já budu říkat sezbírat keratin. Takže mám i sezbírat. Jo, sezbírej. Bola, hnojivo, nepotřebujeme sebou, kompas si můžeme vzít sebou. No, a tohle to jsou už zásoby, ještě bychom si sem mohli udělat lednici, možná to by bylo dobrý. Abychom teda vydrželi na tom severu, protože nějaký suroviny tam prostě získat nejdou. Takže preservation bin. Dřevo, tyjo, jak jsme úplně vyplýtvali ty suroviny tady. Mám to vůbec odemčený? Ne, to si kraftil ty, viď? Jaj, děkuju, že mi pomáháš takhle. Flákno třísky. A ještě potřebujeme kameny. Bin, jo, preservation bin. Kompost bin, ten můžeme jeden udělat a dát ho k tomu skleníku už teoreticky. Teď, co ještě potřebujeme sebou? Cooking pot si můžeme vzít sebou. Co ještě můžeme potřebovat? Kovárnu, tu budeme mít časem na Argentavisovi. To je to ptačisko, co přivezeme ze severu. A nic dalšího. Mám 39 keratinu. Super, tak to hodíš tak do té skříně vpravo, ono už tady máme nějaký zásoby. A já ti povím, že jsem zjistil, kde se tady poblíž spawnuje hodně vášek a z těch padá chitin, což je úplná náhražka keratinu, že můžeš mít vždycky buď keratin nebo chitin. Jo. Takže to je docela dobrá věc. No ale prosím, že se nahoře to maso nechce udělat. Tak ono se nahoře vaří, tam, já jsem jenom říkal, jako ať ho tam necháš, protože z toho masa se dá taky vařit, ale musíš si ho udělat v ohni. No ono se nevaří to maso. Však ne, to musíš udělat v ohni, to v tom hrnci, tam jde dělat jenom složitější recepty. Jaj, okej, dobře. Ale můžeš ho tam jako mít, proto jsem říkal, ať ho tam dáš, to jako nevadí ničemu. Je tam. Tak, tady dáme lednici, doufám, že nám to nikdo nerozbije, budeme si muset pamatovat, že levej bok té lodi je důležitější. Tak a tady dáme nějaký ledek, ten se nám tam vyrobil, takže na to máme. Paráda. Máme další level, doufám, že to není dlouho, co vám to tam svítí, když tak se moc omlouvám. Tak, už budu mít stack levelu za chviličku. Ledek, ukáž, co máš u sebe. Jo, máme to tady, tak já tam, no nevezmu tam stovku, protože chci dát dělat nějaký střelný práh. No, stovku, na půl to dáme. Něco dojde, buď ledek nebo uhlí. Tak tohleto tam jdeme hodit, tady můžeme možná teoreticky vyhodit kameny a pazourky, ať uděláme víc ledku. Jo, a tady vyhodíme někde hnojivo. Jestli jsi udělal ty květináče, tak je můžeme položit do toho skleníku klidně. Neudělal. Dobře, tak uděláme 9-10 květináčů. Jak mám udělat? Z čeho si dělaj? Dřevo a tak. Já ti to ještě tak hodím, jestli nemáš. Dřevo a tak, jako vlákno, třísky. Jo, přesně tak. On to je furt to samý, jako popravdě. A nic jinýho teda, kámen nepotřebuji. Ne, nemělo by tam být. Já nemám dřevo, ale dřevo došlo. Tak já mám trošku, tak možná ti to hodím i. Asi můžeš, jsem když tak doma. Jo, hnedka. Bych to chtěl dát sem, aby to jako nepřekáželo, víte jak. Už jsem tady u tebe. Dobře ty, tak počkej, tady to máš takhle. Vlákno ti hodím a třísky, něco málo jenom. Děkuju. Zbytek uklidím, ať toho nemáš moc. Jak se to jmenuje? Ledek. Jmenuje se to crop pot. Tak já to doběhnu zpátky, tyjo, dneska jsme to udělali strašně moc, nebo nemáš ten pocit, já mám pocit, že fakt jo. Já potřebuji ale i kámen, citrone. Jo, tak to jsem u sebe neměl, já jsem říkal, že mám dřevo, promiň. A mám malý nebo střední? Udělej dva střední a pak dělej malý, jestli na to máš dřevo, jestli ne, tak kašle na to. Uvidím. Tak tohle by to by teda bylo, já ještě položím jednu torčku semka k tomu skleníku. Někam do rohu takhle a potom dáme ještě nějaký torčky na vor, ať nám to tam pěkně svítí. To a musím říct, že jsme to opravdu pěkně jako udělali, protože já jsem ani nečekal, že dneska toho stihneme tolik, vážně tohle bylo super. V každém případě ale lidi, jestli byste chtěli vidět delší epizodu z Arku, rozhodně tady hoďte palec nahoru a dáme si challenge, jestli tady nazbíráme 8000 lajků, tak další epizoda, pokud to bude do té doby, jinak až ta další, takže by byla třeba 40-minutová, že by to bylo prostě delší. Special díl dlouhý, ale to už nechám na vás. To je dám takhle tu torčku, ona v noci se rozsvítí sama, ve dne by se měla zhasínat.
Takhle, můžete jí mít šikmo, jo. To jsem viděl v Robinsonově ostrově, to můžete mít takhle, jo. To je, ukaž, to je dobré. Jak. Potom mrkni na vor, já tam mám tak jako šikmo, hele. Jako co, tu torčku? No. Ale hoří nice. Nahoru, jo, funguje to dobře, nevadí to ničemu takhle. Kde seš, hoří nahoru, ne, bude hořit do strany. No tak co ty víš? Počkej, bocem. Nádherně. Co pak, kropoty? Zbylo mi tohle. Mám tak jeden toho. Ten a dva tady ty. Počkej, já... Jste fešáci. Jste krásný. Vylevluj si tu opičku, ať má víc životu. A děkuji moc za ty kropoty. Jak mám vylevlit, jako že mám hodit? Jo, hodíš jí na zem, nějak decentně. A potom jí vylevlíš. Dej jí to do životu, jenom ona nic jiného asi nebude dělat. Ale co umí opička, můžeš si ji prej vycvičit na otevírání dveří, mi říkali lidi. Jo. No prej jo. Tak počkat, jedno sem. Fakt to tady udělal dobře. Ten si nechám na památku, první bobek opičky. Bobek? No má, opičí bobek mám. Maria. Dobře. Počkejte, ono se mi to tady nějak blbě zrovna sebe. No tady pro tebe dárek, Citrone, když je ten prosinec. Jo, máš pro mě dárek. A budou ty Vánoce, který máš, tam máš takový předmikulášský dárek. Co pro mě hodíš, ten bobek. No to seš hodnej, Porty. Ty seš hodnej, tak já si to nechám. Já si myslím, aspoň vyskočí z té krabice, víš co, jakoby, nebo v té krabici, jak když něco házíš. A ono ne, viď? A ono ne, no. Ty, ono možná budeme dělat spíš ty ne S pluskový, protože ty jdou dát blíž k sobě. To můžu dát totiž až takhle k sobě. Za to ten S pluskovej, ten se na to naváže a může se dát až tady. No jasně, ale zase máme to velký tady ten prostor. Mhm, to jo. Tak ono to takhle bude nějak jako stačit, ty střední. No to můžu dát takhle přes sebe, to by taky vypadalo dobře. Ale nebudeme blbnout zbytečně. Jak funguje ta voda, to je jako perpetuum mobile? No ono to teče, totiž ty trubky, jestli si jich všim, tak jsou tady až do vody. Jo, aha, to jsem nevěděl. Tak hele, počkej, byl zabit Dilophosaurus, kde byl? Blbeček. Jaký? Já jsem ho asi nechal někde v lese, nebo tak něco. No tak to mě mrzí teda. No dobře. Mně to je asi jedno. Tak tě to mrzí, že to je ne, pojmenovaný po členech. Já si když nejsem jistý, kdo to byl za dinosaura, víš? Já taky ne, no to je takový ten malej flusací. Nechyběl nám tady, víš co, takže jsme špatní majitelé. Asi jo. V každém případě, já bych si ještě vzal nějaký narkotika, ty jsou myslím nahoře, a mohli bychom se vydat na výpravu směrem k té jeskyni, protože to by jako stálo určitě za prozkoumání. Okay. Já si vezmu takhle, já nevím, půlku, třeba půlku, druhou tady necháme, z toho potom něco uvaříme, můžeme si teoreticky i něco nabarvit. Co by se nám mohlo hodit sebou, ještě je třeba nějaká ta polívka na regeneraci životu, ale já myslím, že to teďka takhle necháme. Ale můžeš si tady udělat šťavnatý steak, když vezmeš ještě vzácnou houbu, prvotřídní pečené maso, bramboru a mrkev. Nice. Ale to zatím nemáme. Tak jo, tak když tak pojď na vor, jestli můžeš. Já myslím, že máme s sebou všechno, možná vezmu ještě o trošku víc nábojů. A víš, kudy se tam jede? Že bys mě tam zavezl ty? Nevím. Nevíš? Nevím. Dobře. Radši říct ty, hele, jak ti to řeknu. Dobře, tak jo, tak já to hnedka udělám. Akorát vezmu ještě pár nábojů, jestli teda na to máme střelný prach, jo, něco tady je. Docela dost ho je. Chtěl bys radši pušku nebo brokovnici do budoucna? Já myslím, že ruku a ty, cože? Chtěl bys radši pušku nebo brokovnici do budoucna? Tak já už mám, no brokovnice asi. Asi brokovnici, tak ono k tý kuši ti to stačí, že jo? Kuše no. Je na dálku a brokovnice by byla na blízko. Takhle, tohle ty bazourky ty si zbalíme taky sebou, vezmeme náboje. Jako máme jich 26, to je dobrý. Chceš si půjčit na dnešek pušku ještě na zbytek epizody, na těch pár minutek? Ne, já mám tady kuš. Dobře. Dávám všechny věci, abys věděl tady do té skříně u lednice, jo? Kdybychom je potřebovali někdy. Ok. Protože třeba ty pazourky fakt nejdou vytěžit na severu. Teda jdou, ale musíte prostě okolo jezdit, no. Musíte hledat. Tak, můžem plout? Plout. Nebo chceš řídit? Plout. Chci jen v tobě plout. Pojď klidně řídit. Tak já jdu řídit. Ty to zvládneš s opičkou. Máme tady teďka jako vysloveně pirátskou loď. Lidi, jestli se vám líbilo, co jsme udělali všechno v této epizodě a chcete, aby ta série pokračovala, tak určitě dejte palec nahoru. Je to musíš takhle ten oheň, já to nemůžu řídit. Musíš takhle nad ten oheň skočit. No to je těžký, já to mám úplně probugovaný tady všechno. Koukej. Vidíš? Počkej, ho radši nechám zaslej. Úplně probugovaný. Musíš za to, jako by si skočit z toho voru a úplně, jo, přesně, tak jo. Jdu.
Dobře ty. Pokud se vám líbilo, jak se vyvíjela tato série Arku, určitě dejte palec nahoru. Budu rád, když si případně na webu mekcitron.cz pořídíte tričko, náramek nebo hrníček, je to samozřejmě na vás. V každém případě hrníčku je teďka málo, ale trička jsou naskladněný, takže nemusíte spěchat. Na jedno jo, na druhý ne. Tohle bude pro dnešek všechno. Dole máte odkaz na Portyho. Rozhodně, jak říkám, udělejte to, že tam dáte ten palec nahoru, je to jedno kliknutí, ale moc to pomůže. My se vydáváme teda směrem k té jeskyni, příště se ji pokusíme s vámi celou prozkoumat, získat artefakt, no a myslím, že brzo bychom mohli vyrazit i na ten sever. Děkuju vám pěkně, zatím se mějte a čau čau. Čus.